No, jsem byl překvapený. Na to bych odpověděl, Karel Gott, to jsem opravdu nečeká. Ne. Mě to zajímá, beru to jako takový druh výzvy a druh další zkušeností. No, tak už tolik ne. Už to tak trochu vycepovaný, jak vlastně natáčím videa na YouTube, kde mám vlastně svůj čili kanál, kde koštuju papričky a podobně, tak asi to je úplně nejhorší, které jsem se zbavil.